Kraj. Takže dneska, jak se říká, určitě co ne, Jak se dneska, říká? jak bychom, já bych chtěl teda zkusit Roll. na rolnout, na gestu, ne, jo, na gestu, protože na YouTube je pořád takový trik a já bych to chtěl docela hodně zkusit, protože mně to přijde docela divný. Já jsem to zkoušel už hodněkrát, ale ne za 2800 peněz. Takže jdeme asi na to, ne? Kde to je? Tady. Takže pojď se teď dívat. A trik spočívá v tom, že budete jak blázni klikat na Mortepa. Imortepa. Takže jdem klikat, klikat, ty vole. Klikat, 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 klikat. A teď roll? Klikejte, roll. Takže, gemi, 150. Ne, už ne. Pro. Už ne, a zase. Chceš zase klikat? Zase klikat. Ne. Jo. Tak čekej, tak udělám to nejdřív po tvojem. A to znova klikat, půjdeme. Protože já jsem to viděl jinak. Aha. Takže ten zase blázník. Klikat, A na klikni. 450. Klikej, klikej, No, stačí, kurva. klikej, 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 OK. A gemi 450. Velký gówno. A teď to jdem udělat podle Tak to mě. normálně střízejí. Tak to jdem udělat podle mě. A já si myslím, že mě něco padne. Ale doufám, že to nebude ten Ale k čemu fakt. ti to je, když jsi na getu, No já vím, no, to si já ne? jsem zkusil, víš co, Jo. ověřit. Takže jdem, to jsem nechtěl. Games, 150, 350, tak nic. A? Si játe piču, ne? Vlad Si Drak, játe srandu, ne? vole. Si játe vážně srandu, ne? Nekřič. GG. RIP sluchátka. To si To dělal. si játe prdel! What the fuck? To si děláte srandu! What the... Ty vole! Ty pičo! What? Tak to... Rip sluchátka. Tak tohle ne. Ty vole. Je mě zastala srdce. Tak se podíváme, co tam je. Tady zatím Si se bude. děláte prdel, ne? Zatím se bude chcípat. Co to je? Co prdel? What Asi the budu, fuck? Ty as, asi budu, oltar. asi budu chodit na gesta, na gesta. Tu a kde jsou? A jo, kartičky, kartičky. ty vole, co to je? Tomu se říká štěstí, to asi neznáš, ne? Čekej, já se musím skrýnout. Ne, tak ne, tak nejdu skrýnout. Jdu se pro to nevtím, mrdo. Počkej, Čekej. počkej, já to otevřu a A ty já se tu podíváš. druhou. Pičo. Tak já mám obojí. Já mám obojí, takže je Wow. pohoda. No a co go to zajímá, ale já nemám ani jedno. Takže. Hero altar. Jo, je nic moc. Jedna z osmi, jedna z osmi. Takže úplně na prd schopnosti, ale. Ale kámo, no, já te prdel, ne? Co to je? Jakože vám, že by ten trik to, že by ten trik. Já jsem ti to říkal, že to funguje. What the A ty jsi mi fuck? nechtěl věřit. Nechtěl ani nevěřil. Nechtěl. Ach jo, co to je? Já mám jenom 70, takže to nestojí. Ty vole, holky asi Dvoje, já začnou mám tak. 100 000 honor base, takže můžu skulnit ten ještě. Ty vole. Wow. Just wow. Just wow. Tohle je drsný. Škoda, že to neměl na svůj účet. Drů. A tohle asi bude zbytečný. Já se... Ty vole. Wow. Normálně mám zastavu srdce. Co to je? Štěstí. Štěstí, To já slovo si... neznáš, co? Ne. Jako vážně To neznám. mají někteří lidé, prostě. A mimochodem, našel jsem ten svůj... Našel? zjistil jsem ten svůj in... Zjistil? Jo, zjistil jsem, že ten... Vzpomenul jsi na Jo, to? to taky.
na svůj IP, ne, na svůj Google účet, na ten starý. Já jsem byl celá rád, to už je docela dlouho, kolik měsíců. Hrozně dlouho. A já jsem tak nějak tady hrál víc, než na tom druhým účtu. Jo, takhle, připomínka. Boss, který jste se přihlásili prostě do našeho klanu, takže boss, večer 6 bude každý den jakože aktivován. Jo. Někdy jich 5, ale to je výjimečně. Já jsem z toho posranej. Ty vole. Kámo, si já jde zranu, co to je? Já si jdu rollnout jen tak for fun, co to pade. S trikem, vole. Ne, vole, bez. Zelený, wow! Wow, just... just wow, wow. Kdyby tady dvě dostal, vole. Já už nemám skoro co dostat. Máš, sám tu. Potřeboval bych jenom Cupida. A mohli bys najít jednou na bossa. Jeden? Jenom my dva. Na tu jedničku. Jedničku. Jako víš co, v tom... A tu dvojku dáme. Ale myslím v toho, myslím v ne... A to dám sám? Jako jaký jo, tohle? No. Jo, počkej, ty ho dáš sám. No. Aha. Ty pojď dvojku, já prosím. Tak zkusíme dvojku, ale počkej, já tady fighting v aréně. Počkej, já se kouknu, co mám. Ale si já te srandu, ne. Thunder God... Wow. Ne, za co bych věnil. Tak tohle je drsný. Tohle hafo drsný. A proč jsem to nedostal na tomhle účtu? Kde pak to? Protože ty to nezasloužíš, ty. Ale asi budu nějak častěji chodit na gesta. A proč jsem to dostal tady, aby se mohl vycmat Leošovi, vole? Leoši, jestli sleduješ tohle video. What? Co to je? Dívej. Ty... Au, pojďte do mě. Pojďte do mě! I believe it to me. Romania s Dýní. Kdyby se tam to by chybí jenom Dýněm, co? Hlavně Dýně. Dýně, Vlad, Immorte. Kreat, Invite. Ne, Immorte, ne, Immorte, pane, chci. Skoro! Dáme dvojku, ne? Jdeme to zkusit. Ado, Invite. Už máš poslání. Jo, ale lidi, asi ten trik vážně funguje. Kdo to je? Kybor. Tak to tak asi... Ne, já půjdu do toho rohu. Porazíme... Porazíme jednoho, jedného bose. Možná. Možná. Dvojku nevím, ale... Já si myslím, že ne, ale... možná. A... To bylo asi vše na tohle video, protože já jsem zase mít dlouhý. A já jsem už ještě posrat z toho zase vyhrál. Ale ne na svým účtě. A hlavně no, ne to je preč. Můj účet. Ale jako hlavní účet. No to. Mám účet dva. Condoriano. Ok, ty jsi tady nahoře. Jo. Kdyby ti někdo umřel. Lago. Lagi. Lagi. Neumírej. Umřel. Ne, neumřel. Žije. Tak pojď mi help. Potřebuji tady heal. Heal. Nedáme to. Protože máme jenom jednu dyní. A jo vlastně. A jo. Jestli počítal s tím, že máš ty. Jo vlastně. Já mám dyní. Tyjo, to je pro mě novinka, že mám dyní. Wow. Tyjo, co tam dělá ten tvůj ork? Zabíjej. Potíkej. Petíkej! Ty pomalej. Takže asi to nedáme. Nedáme. A tak pojďme aspoň na jedničku, ne? Jo, jedničku. Kreaty. Pojď. Já se, ty vole, to vážně funguje. To vážně funguje. Třeba ta jednička úplně tak jistý. Hej, ale jenom za 2800. Ty vole, kamo, zruš to. Proč? Ja, no to je jedno. Co? Já mám to oživovacího. No a co? Ten Trentaura. Pod za mnou, ne? Ty nevýšel, troll?
Ale ty, kdyby se to měl na svým účtu, tak jsem nejšťastnější člověk na světě. Je ne, já to musím dostat na gestu. Wow, jde to, že? Ale, dámy a pánové, tady vidíte, že trik asi funguje, nebo jsem měl štěstí. Jo. Spíš to štěstí. Ale jako, já jsem to taky dostal, tak ty úplně random. Ty to máš zpomalený od tři vteřiny. Teď víš. Jo. Ale just wow. No tady vidíte. Aha. Takže já jsem laker. Protože předtím jsem nebyl absolutně, prostě nic jsem nedostával, nic, prostě jsem roloval poda. A teďka dostanu. On má kolik účtu? Já? No. Hodně. Jo. A to jeho první to, Vlad a... Ten, Defna. O 3 sekundy, vole, jako fakt. To bylo minutu, ne? Takže jemu to ještě jde, já už ho mám mrtvýho. Jo, ale mu vůbec neběží hápka. Asi se ti to seklo. No běží. No běžel úplně hrozně pomalu, už ho mám zabitý. Co tak to ne... ale vždyť sám ho dám úplně pohodě. Tak já ho dám ještě, tak já vám ukážu ještě ten první, jak jsem dostal toho Thunder God, jak jsem vyšíloval, že posarme se. A... Takže ne... Fail. Haló? Slychalo? No, se selekla. Takže vidíte jeho další lamatky už. Bohužel, no. Ukaž se, haló? Nic. A máš gemy. Jo, já už za 90. Je modrý, jaké překvapení. Já si zkusím modrou, rovnou. Já si dostanu i tady. Já i ne, tam na tom hlavním. Haló. No reaction. Co zde jsou? Nevím. Gamy ti vyprchá. Samé sračky. Ne, tohle. Ne, jo, dostal. Vidím. Takže nic. Nic, já to si kubu jsem dostal v tom. Takže... Nevím, no, nevím. Já si myslím, že to musí dodat s více gemama. Jo. Asi určitě. Ale jako to není to pro, že to funguje a tak, jako možná to... taky nemyslím. Možná to bylo jenom štěstí a tak. Jo, tak to asi bude všechno, ne? Asi jo. Teď před chvilkou jsme se natočili no, video. Jsme natočili, ticho. Bá, co se stalo? Jak jsme čurali. A ne, co si ho měli do kříže. Jo, jasně, dal ho. A tohle asi je. Všechno, tak se loučíme. A čus. Mějte se. Jo, a jo, ne. Like, odběr a koment, prosíme. Koment. Tak čau. Žádný hejty. Jo, don't hate. Jaký don't hate. To je na čau.